Čau. Čau. Jsi klaun, ne? Ty jsi opravdu, vypadám na čerta. Je opravdu, děti to poznají. Děti, dospělí to nepoznají. Tak nějaký jsou. Je tam šeši, je tam. To je jezdí. Tak potřebuji plánky, kluci, máte plánky? Pelně. To je moje. To je poznáváš. Tak to ne. To já to klidně odpovím. Jo. Nebudu vám to dobrý. Tak, bombonek a omalovánku. Nebo tohle teda. Děkuji. Pěkně, ahoj. Čau. Tady je. Čau. Ahoj. Čau. Ne, tohle je tvůj. Anko, pojďte napřed sem, tam se budete muset vracet. Tupete zase zpátky dolů potom. Já umíte číst mapy? Vy nemáte to? Co vás Karkulka nenavedla? Kde? Držák. Tak ona utekla. My jsme ještě neviděli Karkulku. A my jsme ji viděli. Dáňa vedle někde. Takže by ten vlom dostal. To je musela být vrčice. Ona si šla vyčistit vlka. Já, ale jaký tamhle to jasný klaun. Jak se tady zjevil. Nepokrzli Karkulku. Ona před váma utekla. Tak jdem. Babička zůstane u čertu. Kde by tady dělala? Kulko, pojď k nám. Mám to nějakou rybu. Jo. Mámo, taky kichní tam. Tak my si tady necháme jako pláže. Co? Už jim pomáhá. Budeš nás obývat? Větím, neboj se. Tak jdem tam prolít. Jo. Nelen. Jo. Patí bombon. No, takže nějakou značku dělá, nebo něco? Jo, jo, ukáž, já mám administrativu. Hele, vychutíme si, tak to čerta tady. A nevychutíš se s ním? Ne, pojď se jí fotit, čerte. Tak taťka tě veme a pojď. Já tě vemu, pojď. Tak až za chvíli. Pojď si udělat fotku. Taťko. Pojď, jak si vem bonbon. Jak se říká? A tam zkusíme prolít cudem, pojď. Zkuste to. Pojď nám prolizačku. To máte s mamkou hned prolezený. My jsme oni čertí, neboj se. Už máme každý jednu promili aspoň. Bude hůř. Vila, jak to jde? Jde to, no, jako víš, někdy to strápe, někdy to dobrý, no, to je stejný. Hned už mi to ukáže, jak to proleze. Co vás tu máš zase v té hubě? Pojď, tady nám proleze. Na druhou stranu. Co? On tady má jedům, ty vole. Spolu, tak to prolezi s mamkou. Jo, tak jo, tak běž. Jo, tak běž. Ne. Já půjdu na druhou stranu, jo? No, abych mě neviděla. To jí pomůže. To jí pomůže, pojď na druhou stranu. No, taky pomůže. Netrapte, si taky jdete. Tak jdem, hele, bombonek už máme. Ten už nám dali. Můžeme to doma přišívat knoflíky, ty košily. Mamka, viď? No, pojď, já se zase se ti to takhle pěkně jde. Tak. A co budeš? Budeš navlíkat? Tak to. A nebo do meče? Knoblík. A je to, jsi si paráda. Prohlídni si karty. Tak pojď to mi. Pokud mě jenom jste dostali. Už mají vůbec. Mají vůbec dva. My taky, na skle. Ahoj. Pojď, mamka ti pomůže, jo? Tak pojď, Šášo.
Já řekni, já to můžu vyšášovat. Pojď. A já ti to ukážu. Čímhle, tady jste aspoň ve stínu a tam je vedro jak tam je, víš. Je tam hodně lidí. Co jo, no. Ale máme třetí níť. Třetí níť, vole. Kdo si ji půjčil asi? Oje, už nikdo vám tady louplý. Už jim nedali tepí. Zase jsme se chytli. Nemáme dneska furt kontakt. Hrub nemám. No, nemůže být fotka. Jo, máte? A pohledy? Klidně. Na skle. Tak asi někdy pojedeš kolem, tak se stav na Růma, no. Já tam na tu strohu moc nejezdím. Jíčín je na druhou stranu. No, Jíčín, Rům tady. To tady užívám poslední týden, takže nám to je. Jo. Malý Kristiánek nám jde hodit se střelit. Pojď, mami, dobrý. Ale Sofínko. Co to je? Kouzelný nápoj. Já nemůžu pít, ty vole. Co to je? Kouzelný nápoj. Třeba natáčím távu, ty vole. Ty vole, to bude teplý, jak se kecáš. Baba, první dostávka tam se hrát. To dopíne. Tím dopíne, to je teplý, vole. Čau, řekni mu, věď. Ježiši, jestli si rozmáznu. My mu říkáme tak jako, že normálně, tak... Tak co házíme? Kristiánek bude házet, viď? Tady máš jeden balónek. No, to se přijde s námi. A teď Římana. A musíš nám sestřelit Římana, protože Obelix nám vyjídá lízátka, my si jich potřebujeme zbavit. Ahoj, teďka držím dvě, tu podívej. Zvládneš to? Tak to víš, máš obrázky v ruce, tak mi to dej. Tak. Trefíš se? Já jsem papíry, poškávujeme. Tak. Výborně. Výborně. Tak a teď do obličeje, když nemůžeš, netrefíš se. Tak, skvělý. Tak ho nevím, kdyby měl vystrčený, tak trefím ho dozad. Nebo ho kopne, to je druhá věc, jsem zabitý. Ale. A Sofinko, ty nebudeš asi, že? Ne, nerozdělávala. Co? Já si našel nejlepší místo. No, je krásný. Tady asi zůstanu. Vypadá. Čekaj, kde má toho zajíce? Já ho nemůžu najít. Nevím, není Včelka Mája asi. Já nejsem Včelka Mája. Co je úhlu? Já jsem to viděl. Už se dcera vyspala? Ještě ne asi. A nevím, kolik je hodin. No, to ještě asi brzo na ní. Děkujeme, mějte se hezky, nashledanou. Tak a jdem. Pozor, tady jsou kolíky. Tady jsou stanoví kolíky, pozor. Tak a jdem dál. Ne, tohle to se netočilo, tak jsem řekla, že jsem spocená. Mě povídej o spocení něco, jako. Je to možná skvělé, jestli tě chtěli nějaké pohádky, jo? A ty mi odpovíš, ano? Takže, vidíš to? Matej, maková panenka a... Ložišky pro koho? No výborně, ty jsi šikovnej, hele. Tak já myslím, že bych byla tady někde, ne? Určitě, jo. Dělám takhle razitko, jo? Tak fajn, jsi šikovnej, tady bombonec, jo? Dojdi. Kakej bulemu. Tak, nejsi to vám, aby si pro bombonec.
Je, od někdy máš krásný hrneček. Je na dušičky. Na utopence. A to je fakt krásný. Tak jste všechno, Paolo, zvládli? Tak můžeme jít. Tak děkujeme.